Prosím? Zaneste ten kaktus ke mně do bytu. Ale opatrně. Ano, kaktus. Pojďte se tudy, že to nepíchá. No tak, tak, rychle. Au. Opatrně, člověče, opatrně. Pane řediteli, naši chlapci už dostali vysvědčení. Skoro 80% prošlo. 78%, to je rekord. Jestliže dobře rozumím, pane kolego, tak mi s úsměvem oznamujete, že 22% našich chovanců propadlo. Vy nikdy nejste spokojený, pane řediteli. Pane Borisote, jsem nucem požadovat co nejvíc, abychom uchovali slavnou tradici našeho ústavu. Musíme se snažit. Pojďme, pánové. Pánové. Chtěl bych teď přibít na vaše zdraví, na vaše snažení, na vaše schopnosti, na vaše skvělé pedagogické metody. Musíme se snažit, abychom uchovali slavnou tradici našeho ústavu. Vysvědčení svého staršího syna máte na stole, pane řediteli. O, ha. Na vaše zdraví, pane řediteli. Děkuji. Promiňte. To jsem moc zvědav, jak to dopadne. Já taky. Ach, Karle, ty nekrásný. To je o tebe milé. Kde je Filip? Ve svém pokoji, co mu chceš? Filipe! Filipe! Ano? Pojď na chvíli dolů. Už jdu? Karle, doufám, že nic neprovedl. Tak ne, vůbec nic. Co se stalo, tati? Podívej. No, nebejt angliny, tak prolejzám. Pětka. Pětka z angličtiny, to je hrůza. Nemám na řeči nadání. Tak se máš vynasnažit. Musíš to dohonit, zůstaneš tu na prázdninové kurzy. Ne, to nejde, jak by to vypadalo. To by byla pro mě moc špatná reklama. Mám nápad. Ne, já vím, co udělám. Pojedeš do Anglie a bude to. Ale tati, já chci jet s klukama. Nikam nepojedeš, pošlu tě na výměnu k McFerrellovi, má továrnu na whisky. Jeho dcera přijede sem, ty pojedeš k ním, budeš mluvit anglicky a uděláš reparát. Ano, to je nápad. Tati. A vidíš, to je vzorný syn, vem si z něho příklad. Ty propadneš a on je ve třídě primus. Tak co pak je, synku? Poslíš, tati, v ložnici Septimy je velký bugr. Polevají se tam vodou a Legeneka zamkli na záchodě. Výborně, děkuji ti, podívám se na to. O, Tomáši, děkuji ti, tati. Půjdu si opakovat ji ve svém herbáři. Naprosím, ten chlapec to někam dotáhne. Já bych ti řekl kam. Filipe, nemluv neslušně. So next week you will be going to London. You understand, my boy? Yes, father. A teď se podíváme, co tam vyvádějí. To je ta loď. Slušná, že? Táta ji nechal v miru. Tak pojedeme nejdřív do Ávru a potom po malých etapách podél pobřeží. A jaký má motor? 12 koní, docela novej. Pojď se podívat, jak pojedem. To je zbytečný. Naši mě posílají do Anglie. Cože? To ne, tak to ne. Ty jediný se vyznáš v navigaci. Řekni to mýmu tátovi, ten bude nadšený. Kluci, musíme si něco vymyslet. Když ne, tak jsme v loji. Hezké brázdiny. Děkuji. Tak, musí přidat. Jdem pěkně hlavu vzhůru a půjde to. Ano, pane řediteli. Ho. Dobré jítro, pane řediteli. Zasloužil jsi to, co? Ano. Madam? Tolik vyznamenání, to je rekord, nemyslíte? Ne, madam, to je tradice. A. Jste spokojen s naším Christiánem? Jistě, má vyznamenání, ale chce to víc. Moladano, musí ano. Se snažit. Jistě. Ostatně vy také. Plaťte, prosím, na začátku roku a ne na konci. Bohem. A, paní hraběnko. A máš mi stínáček. Kde pak je? Tady je. Se svým nadáním a se svou inteligencí, a když ho budeme hodně doučovat, bude z něho, paní hraběnko, jeden z nejlepších žák. Vždyť je osel. Není osel, pane Morizote, je jen trochu plachý. No, plachý. Je plachý, no, povídám. Člověk tíží zodpovědnost k chladnému jménu a tak je při zkouškách nervózní. Nemám pravdu. Blbost. Senzitivní, delikátní. Chlapec je přecitlivělý a hrdý.
Nesmíte se divit. V našem rodu jsou všichni takoví. Paní hraběnko, je pozdě, musíme jet. Už končím, George. Kladím se, paní hraběnko. Vy nasnažíte se, že ano? Trvám na tom, že je osel. Vezmeš si pyžama a žlutou košili. A to se ví, že jo. Já to tam nacpu. A počkej, když mi to zmačkáš, já si to tam nakonec složím sám. Tak co, souhlasí? No jo, a co když to praskne? Přece se nelekneš poslední chvíli. Chceš je do Anglie nebo ne? A to se ví. Tak využij příležitosti, vaši nejsou nikdy o prázdninách doma. Jezdí si vždycky někde po koncerte. Koukej, tady máš pohlednice. Každý týden jednu pošleš. Tuhle tu taky. Koukej, bej zítra ráno na letišti. A určitě z toho nebude průšvih. Prosím tě, naši se s tím Angličanem vůbec neznají, dohodli si to písemně, můžeš být úplně klidnej. Teda jestli mě zavřou, máte mě na svědomí. Naproti tomu AB rovná se BC rovná se kosinus alfa. Rovná se 1. Tak, rozumíte? Sinus alfa plus beta lomeno 2 krát kosinus alfa minus beta lomeno 2. Co je vám, baržene? Není vám dobře? No, není. Mohl bych jít na záchod? Potřebujete to nutně? O, ano, pane profesore, nezbytně. Dobrá, jděte. Děkuji, pane profesore. A pospěšte si. Ano, prosím. Pokračuj. Kosinus alfa. Oh, damn it, Will. Můžu vám pomoct? Of course you can. No tak to zkuste. Ale poslyšte, dát mi pusu, kiss, půjde to mnohem líp. A teď nedávat, vyměnit kolo hned and kiss potom. Ještě přitáhnout, ještě víc. Oh yes. Tady. Tati. Ano, co je? Co se děje? Je tu ta Angličanka. Už je tady? No jo. Přijela autem, zastavila se před školou a teď se mucká s jedním klukem z kurzu. To není možný. Je? Ještě, že jsi mi to řekl. Je, dík, tati.